Slavia prohrála jediný z posledních 9 odehraných ligových zápasů v Ďolíčku. Sešívaní toužili posílit své vedení v tabulce šance ligy. Červenobílí se do svého soupeře pustili z hurta. Po Vondrově zaváhání Chorý přes Lingra přičuknul za Fejrisovi a ten poslal první pozdrav levačkou. Balon minul plachtícího Frivalda i jeho pravou tyč. Ve 13. minutě poslal Diouf na Čech raný centr na malé vápno Lingrovi. Jeho hlavička ale zacílila nad břevno branky Bohemians. Slavia získala vedení o chvíli později. Holešův centr Petrák prodloužil pouze za sebe, kde číhal připravený Malik Diouf. Senegalský zadák ranou na zadní tyč nedal gólmanovi Bohemians šanci 0-1. 19-letý mladík se prosadil ve všech 3 dosavadních venkovních zápasech ligové sezony. Diouf prokázal svou šikovnost i po 1/4 hodině hry. Jesličkami obehrál Matouška, jeho šránu vylepšil patičkou Tomáš Chorý. Elegance sama a slávisté poměrně rychle vedli 2-0. A to nebylo všechno. Po rychlé kombinaci získal balon Lingr, potáhl jej a přihrál do ohně před brankou. Ke smůle domácích Ondřej Petrák zasáhl míč tak nešťastně, že si jej srazil do vlastní sítě. K tomuto momentu netřeba více dodávat a také k faktu, že slávisté vystřelili 2x na branku a vedli 3-0. Slavia hrála ve velké pohodě. Chorý v úvodu druhé půle hlavičkoval po Bořilově po bíčce těsně nad. A tak se skóre měnilo až v minutě 50. Zafejris nahrál Provodovi, ten potáhl míč do vápna, nestratil jej, ba naopak jej vrátil Christosu Zafejrisovi a ten nezaváhal. Čárový sudí sice signalizoval postavení mimo hru, VAR ale trefu norského záložníka posvětil. 0-4. Slavia opanovala vršovické derby, v Ďolíčku jednoznačně zvítězila a zvýšila svůj náskok v čele tabulky šance ligy na 3 body. Klokani prohráli s rivalem 8. ligový duel za sebou.